V našem historickém okénku bychom si mohli připomenout Františka Lotrinského, manžela Marie Terezie, ale také zemi Lotrinsko. Můžete nám nějakou paralelu se současností říct, pane Zbořile? Samozřejmě, je to svým způsobem skoro zábavné, že František Lotrinský byl velice kultivovaný člověk a nejenom, že splodil s Marií Terezií, také českou královnou, spoustu potomků, které pak ten rod Habsburský rozsídlil po celé Evropě, ale on byl také osudově spjat s těmi spory o Alsasko a Lotrinsko, které se někdy nazývají jako horní mozelský kraj, a myslím, že to dokonce i je takové dodnes úřední pojmenování, ale my to máme od dob Františka Lotrinského pořád pod tím názvem Alsasko-Lotrinsko. A to bylo území, o které se neustále vedly spory mezi Pruskem a Francií, a někdy to vrcholilo i vojenskými konflikty. Za Bismarcka to bylo připojeno k Velkoněmecké říši a na Versajské konferenci to bylo zase vráceno nebo přiděleno k Francii. Tento úzus pokračoval dál a v roce 1940 se po porážce francouzské armády se a po té první bitvě, která tam šla jižní, nevýznamné bitvě, ale šla tam jižní části Lotrinska, tak se z toho stala opět provincie nebo území ovládané Třetí říši a došlo tam k takovému zvláštnímu stavu, který hodně připomíná současné dění na Ukrajině. Byli tam francouzsky mluvící a německy mluvící lidé, tak jako Ukrajinci a Rusové. Německá správa nebo německá okupace pro ně znamenalo zřeknutí se francouzštiny. Ve školách i na úřadech se muselo mluvit německy a docházelo k přejmenovávání všech možných měst a ulic v těch městech a ti lidé dost často byli nejistí v tom, k jaké národnosti se vlastně mají hlásit. A mohli se obávat, i když to byli ti, kteří mluvili německy, že až válka skončí, takže zase budou vyhnáni z těch svých území. A skutečně k tomu i docházelo. Například, když u nás mluvíme o vyhnání Němců, tak to samé se stalo těm Lotrinčanům, kteří si mohli vzít jenom 30 kilo zavazadel, museli odejít pěšky, neměli, ale museli opustit ta svoje historická území, a odehrávalo se tam něco podobného jako u nás v roce 39, 38, 39 a potom 45, 46 a dále. A vlastně je to až příliš podobné těm událostem v těch rusky mluvících oblastech východní a jihovýchodní Ukrajiny.